Patriku, když se nad tím zamyslíme, tak napsal jste knížku, kde jste se snažil jaksi vžít do toho, že jste v kamarádství holek. Ano. Pak máte film a knížku, která se věnuje takovým sexuálním aktivitám chlapů, že jo? Třeba jo, ale já o tom píšu tak nebo fantazíruju, ale reálně bych utek. Ale to si myslíte? Ne, to já už jsem zažil. Prosím vás, a kam jste zdrhal? Já nebudu zabíhat do detailu, ale jeden detail byl, mě samotného překvapil, protože jsem říkal, maminko, a valil jsem pryč. Normálně jsem říkal, vzpomněl jsem si na maminku, kterou vůbec nevím proč, ale prostě došlo k takovému intimnímu okamžiku, já jsem řekl maminko a valil jsem pryč. To muselo být traumatický pro ne, no jo. Ježíš, teď jsem se normálně odhalil opravdu víc, než jsem čekal tady. No tak to ty, ale... Ty, ani nevím, jestli jsem říkal ženě.